Dobrý den. Spolu s Aničkou otevíráme témata, která se týkají správného užívání digitálních technologií a internetu. A dnes pro vás máme falešné přátele s výhodnými nabídkami, milence i hrdiny. Ovšem, nic není zadarmo. Možná se tomu smějete, že vy byste nikomu nenaletěli, ale zvažte, zda se neblížíte vy nebo někdo z vašich blízkých do podobné situace, jakou je ta následující. Lucie se nedávno rozvedla. Po 6letém vztahu jí zbylo pár vzpomínek na pěkné začátky. Jedinou útěchou jí teď byli přátelé. Stejně jako oni, ale většinu času trávila v práci a tak se snažila být s ostatními ve spojení, alespoň přes Facebook. Lucie si okamžitě změnila status na svobodná. Jednou, když si pročítala pozvání na narozeniny kamarádky, zjistila, že se jí ozval jeden známý z okruhu basketu, kam chodila, když byla ještě na škole. Po čase se jí svěřil, že se také rozvedl a nakonec kvůli penězům odcestoval do zahraničí. Ukázalo se, že mají na spoustu věcí podobný pohled. Uplynul měsíc a půl a Lucie si uvědomila, že asi začíná být zamilovaná. Marek napsal, že by práci nejradši přerušil a přijel do Čech, ale bylo to trochu problematické. Nechtěl s ním Lucii obtěžovat. Lucie ale chtěla, aby přiletěl. Marek musel s pravdou ven a svěřil se jí, že kdysi zkrátka špatně investoval a do smrti za to bude cítit vinu, protože tím zadlužil sebe a své blízké. Lucie si uvědomovala, že Marek teda není žádný svatoušek a moc se jí nelíbilo, že má dluhy, ale do takové situace se přeci může dostat každý. Marek začínal pociťovat únavu. Práce tam začala být čím dál náročnější, stěžoval si na podmínky, ale zároveň nechtěl, aby ho Lucie litovala. Začali spolu přemýšlet, že práci v zahraničí předčasně ukončí a mohou třeba podnikat v něčem spolu, až se vrátí do Čech. Jenže Marek se zavázal smlouvou a nesměl kontrakt přerušit. Přišel by o 300 tisíc, které ex-manželce stále dlužil. Musel zůstat, dokud nevydělá ještě něco navíc, aby měl rezervu. Marek se začal trochu stahovat. Nakonec se omluvil Lucii, že to nemá smysl, ať si najde lepšího chlapa. S Lucií se rozloučil, napsal jí, že jenom díky ní se cítí konečně jako člověk a že jí přeje jen to nejlepší. Lucie se pokusila dát to dohromady, ale Marek se už neozýval. Za týden se podívala na Facebook a na profilu měl Marek fotku s vyznáním pro Lucii. Lucie si řekla, že na všechno kašle a holt mu těch 300 tisíc půjčí. Co se může nejhoršího stát? Že jí to nesplatí? Ale co je na světě důležitější? Peníze nebo vztah? Marek nechtěl peníze přijmout, ale za pár dní mu už běželi na účet. Byla to radost. Za 2 týdny už měl přiletět. Toho dne bylo na letišti rušno a mnoho lidí. Jen Marek se neukázal. Do poslední chvíle si Lucie myslela, že se jedná o nějaký omyl. Zjistila, že vlastně nemá na Marka telefon. Tak volala informace, prozkoumala lety, modlila se, aby se Markovi něco nestalo. Marek pak ale neodpovídal ani na Facebooku. Bylo jí jasné, že se muselo stát něco strašného. A vůbec jí nenapadlo, že obětí je ona. A nyní pár drobných rad, jak už bývá naším zvykem. Dejte si na sociálních sítích pozor, obzvláště pokud procházíte stresovou situací nebo těžším obdobím. Informace se totiž šíří dál raketovou rychlostí. Mezi přáteli přátel vašich přátel se může klidně objevit podvodník. Může to být ale i váš spolužák ze základky. Pokud někomu naletíte, mluvte o tom. Nahlaste to ve své bance, jděte na policii. Nestyďte se za to a pomozte podvodníky zastavit. Nikdo vám nemůže zakazovat někomu půjčit své peníze, ale rozhodně zbystřete zejména při platbě do zahraničí. Účet příjemce zkuste vyhledat na internetu. Někdo se vydává za Francouze, ale platíte do Litvy? Za vylouděním nemalých částek nemusí být vždy láska. Může tam být příslib velkých zisků, dědictví, uvidíte falešná razítka od notářů, ředitelů bank, různé velké výhry a podobně dobře promyšlené podvody. Člověka, kterého zcela neznáte, si zkuste ověřit i jinými způsoby. Vyhledat ho na internetu nebo na jiných sociálních sítích. Pozor na plané sliby ohledně zisku velkých peněz, k
které získáte jen, když zaplatíte poplatky. Ty zaplatíte, ale nikdy nic nedostanete. A to je dnes vše k lásce i k penězům. Těšíme se na vás u dalšího videa.